Ahoj u dalšího videa Véčko TV a dnes mám opravdu velkou radost, protože mě na focení oslovil uznávaný fotograf Ivan Štefko. Ivan je profesionál, který měl před objektivem už spoustu zvučných jmen, takže se na jeho focení těším a strašně se vážím jeho nabídky. Pokud chceš vidět nějakých pár backstage záběrů z focení a také výsledné fotky, tak se dívej dál. Ivan Štefko se věnuje hlavně portrétní a módní fotografii a práce s ním je opravdový zážitek. Kdybych měla jmenovat všechny celebrity, které mu stály modelem, byl by to hodně dlouhý seznam. Mně se z jeho práce nejvíc líbil třeba kalendář s Lucí Borghiovou, ale určitě koukněte na jeho web, má tam ukázky svých fotek a stojí to za to. Focení je za mnou, já jsem si to strašně užila a už teď se těším na výsledek. Ten už jste vy mohli vidět ve videu, já se na něj budu muset ještě chvilku počkat. Každopádně, jestli se vám fotky líbily, tak budu ráda za váš like a samozřejmě taky za komentář nebo názor dolů pod video. Mějte se pěkně, ahoj!